Dobrý den, dámy a pánové, vážení přátelé. Vítám vás všechny na Dni otevřených dveří Vysoké školy finanční a správní, třebaže trochu netradičně, virtuálně. Normálně se tady scházíme na Dni otevřených dveří ze zájemci o vysokoškolské studium, kteří si vybírají tu správnou vysokou školu, případně s těmi, kteří už tu správnou vysokou školu vybrali, to jest vybrali si vysokou školu finanční a správní. Oni sem přicházejí, aby se ještě něco dozvěděli o možnostech studia, o jednotlivých studijních programech a také, aby si naši školu prohlídli, jak jsme vybaveni, co všechno jim vlastně můžeme nabídnout. No a toto všechno se dneska pokusím tady s panem prorektorem Budinským také pro vás, kteří se na nás díváte, zařídit a zprostředkovat. Takže dneska je to velmi složité, protože na trhu existuje asi 60 nebo kolem 60 vysokých škol, státních, veřejných a soukromých. A všechny tyto vysoké školy nabízejí studijní programy a to bych řekla, že je to jádro pudla. To je to nejdůležitější. Vybrat si ten správný studijní program. Studijní program, který vás bude bavit a ve kterém po dostudování budete úspěšní. A určitě záleží také na tom, kdo vás bude učit. Měli by to být akademičtí pracovníci, kteří neznají svůj obor jen z knih, ale také z praxe. A o tom všem, říkám, vás bude za chvilku se snažit přesvědčit pan prorektor Budinský, že naše škola má nově akreditované studijní programy, a že u nás učí odborníci na slovo vzatí. Teď v první části já vás virtuálně provedu prostorami naší univerzity, ukážu vám také studijní střediska, ukážu vám knihovnu a ukážu vám také ubytovací zařízení, které jsme pro naše studenty, ale nejenom pro naše, prostě pro zájemce, postavili, kde je možnost se ubytovat. Závěrem samozřejmě si řekneme pár slov o přijímacím řízení, o tom, co všechno můžete ještě u nás získat, například různá stipendia. No a po celou dobu se můžete ptát, a už se také ptáte, na chatu vesele nabíhají dotazy a my se v závěru pokusíme s panem prorektorem alespoň na některé z nich odpovědět. No a samozřejmě teď už přistoupíme k prohlídce školy. Nejprve se podíváme do budovy Estonská na Praze 10, kde sídlí naše univerzita. Již 14 let jsme ve Vršovicích. Najdete zde vedení univerzity, ale také většinu ostatních pracovišť. Kromě kongresového centra, kde odkud teda také momentálně vysíláme, je zde umístěno malé televizní studio, řada učeben a také vnitroblok. Ve vnitrobloku nachází útočiště kuřáci a také při slavnostních příležitostech tady probíhá školní grilování. Jak vidíte, škola je také má vybudovanou školní menzu, školní klub tým a malou hernu, kde studenti tráví svůj čas mimo výuku. Máme dvě mimopražská studijní střediska. V roce 2002 jsme otevřeli první studijní středisko v Mostě a od té doby tady prošlo řada stovek našich studentů. V současné době má studijní středisko v Mostě asi 300 studentů. Díky tedy spolupráci s magistrátem se tady ta činnost daří. Kromě studijního střediska v Mostě sídlíme také v Karlových Varech. Toto studijní středisko existuje několik let a úspěšně rozvíjí svoje programy. Doporučuji podívat se na webové stránky obou studijních středisek, abyste se mohli podívat, jaké studijní programy ve studijních střediscích nabízíme, protože nejsou tam otevřeny všechny studijní programy. Jak už jsem se zmínila, naše škola má celou řadu zahraničních studentů. Přibližně 1/3 z více než 3 000 studentů
je ze zahraničí. Jsou to studenti, kteří k nám přijíždějí z více než 50 zemí světa. A to je také určitá výhoda, že můžeme našim studentům nabídnout multikulturní prostředí. No a protože zahraniční studenti potřebují být někde ubytovaní, tak jsme vybudovali dva studijní nebo dva ubytovací kampusy. První ubytovací kampus se nachází na Žižkově. Je otevřený již asi 4 nebo 5 let a je v těsné blízkosti Vysoké školy ekonomické. Toto zařízení disponuje recepcí a 55 lůžky v dvoulůžkových a třílůžkových pokojích. Je velmi nadstandardně vybaveno, jsou tam samozřejmosti kuchyňky, toalety, mnohé pokoje mají vlastní toaletu a koupelnu. Kromě tohoto ubytovacího zařízení na Žižkově máme ještě kampus na Smíchově. V obou dvou kampusech je bezpečnostní agentura, která kampusy hlídá 24 hodin denně, 365 dní v roce. Kampus Plzeňská jsme otevřeli před necelým rokem a je podstatně větší než kampus na Žižkově. Je zde možnost ubytovat se ve 140 lůžkách. Jsou tady byty 1 plus 1, těch je kolem 30. A pak jsou i dvoulůžkové, třílůžkové pokoje se společnou kuchyňkou a sociálním zařízením pro několik pokojů. Pokud vás bude toto zajímat, je možné si najít na webových stránkách Campus VŠFS veškeré podrobnosti. Kromě budovy na Praze 10, Vysoká škola finanční a správní má také prostory na Praze 5 v blízkosti metra Anděl. Zde, kromě učeben, je jedno strašně důležité pracoviště, důležité pro všechny studenty a pro všechny akademické pracovníky, a je to naše univerzitní knihovna. Dovolte mi, abychom se tam podívali. Centrum knihovnických služeb Vysoké školy finanční a správní sídlí v jejím středisku Vltavská na Praze 5. O činnosti centra hovoříme s jeho ředitelem Janem Emerem. Já osobně beru univerzitní knihovnu jako jakési srdce školy, kdy s námi studenti přichází do styku 3 až 5 let, mnozí absolventi se i poté rádi vrací. Škola je si toho vědomá, proto investuje do univerzitní knihovny velké prostředky, jak do fondu knih, tak do fondu časopisů. Samozřejmě v poslední době je přikládán důraz zejména na nákup elektronických databází. Zatímco v minulých letech jsme si je museli hradit výhradně z prostředků školy, díky statutu výzkumné organizace nyní participujeme na projektu CzechElib, kdy nakupujeme databáze v rámci velkých konzorcí levněji. I tak jsme etalonem mezi soukromými školami v tomto směru. Studenti mají k dispozici automatizovaný systém právních informací, mají k dispozici monitoring tisku monitora, mají k dispozici databázi pro Quest Central pro akademické texty a nově 25 000 elektronických knih v rámci ProQuest e-book subscription. Jak jste mohli vidět, vybavení a zázemí univerzity je velmi nadstandardní. Ale to jistě není to hlavní, co rozhoduje o tom, kam jdou noví vysokoškoláci studovat. Rozhodující jsou studijní programy a já bych teď poprosila pana prorektora Budínského, aby vám je ukázal blíže. Tak, hezké odpoledne, dámy a pánové, milí studenti. Já bych chtěl říci, že pokud se přihlásíte na naši univerzitu, tak máte opravdu velký výběr. Můžete si vybrat vlastně z 8 programů a hodně těch programů je mezi sebou různých, přesto jsem to pro takovou přehlednost udělal do 4 dvojic, takže tu první dvojici, kterou vám teďka představím, tak to je vlastně dvojice ekonomických programů. Prvním programem, a ten máme i v názvu, protože jsme Vysoká škola finanční a správní, tak je obor program finance.
či chceš rozumět řeči peněz, tak to je určitě zajímavé. Ten vlastně všechno se teďka točí okolo financí, okolo peněz. Jsou tady tři odborní garanti. Vidíte tady pana docenta Schlossberga, bývalého finančního arbitra, nebo excelentního makroekonoma pana profesora Helíska. A tři garanti proto, protože vlastně nabízíme tento program jako jediný ve vlastně i v bakalářském, i v navazujícím magisterském, což ty ostatní programy také, ale unikátně v doktorském studijním programu. Proto také můžeme se nazývat univerzitou a to také samozřejmě s hrdostí činíme. Takže to je program finance, komerční, investiční, bankovnictví, další velmi zajímavé předměty tady můžete studovat. Druhým ekonomickým programem je vlastně program ekonomika a management. Tady v tom headlineu vidíte vlastně ten management, ale ona je důležitá, je ta podstata, ta ekonomika. No a je tady vlastně garant nejpovolanější. Tak vlastně garantem je docent inženýr Karel Havlíček, a to je tedy vicepremiér a ministr dopravy a průmyslu, také člen vlastně představenstva Vysoké školy finanční a správní, bývalý děkan naší univerzity a odborník na slovo vzatý, jak třeba na předměty ten strategický management nebo finanční management další. A myslím si, že tento obor je velmi, velmi důležitý, je to jeden z našich nejstarších oborů. A co je důležité, je to jeden ze dvou programů, který nabízíme v angličtině. Takže pro ty z vás, kteří chcete studovat anglicky, tak máte možnost studovat právě v tomto oboru. A nebo se rozhodnete pro ten obor další, který teďka představím, a to je obor marketingová komunikace. Jo, vidíte tam to podat nebo prodat, takže tam je to krásně takto vlastně v tom headlineu zachyceno. A to už je program, který je smíšený, kde už vidíte jak tu ekonomickou část, tak ale i tu mediální. Tam vidíte média, vidíte tam ten marketing, takže určitému typu studentů z vás určitě právě tento obor, který také patří k jednomu z těch nejstarších programů u nás, právě bude vyhovovat. Jsou tam ty měkké dovednosti, PowerPointové prezentace, se tam dělají další věci, které mohou zaujmout. A ti studenti pak třeba nastoupí po absolvování jako tiskový mluvčí nebo pracují v marketingu velkých společností. Konec konců uvidíme to pak dál, ještě v té ukázce jedné, kde právě jedna absolventka tohoto programu tam hovoří. Jsou to také dva vlastně garanti, to je docent Roubal pro bakalářské studium a docent Hess pro magisterské studium, zase každý trošičku jinak přinášející měkké dovednosti, psychologii, třeba pan docent Roubal, marketing, potom pan docent Hess. A je to obor, také program, tak jak už jsem řekl, právě který také jako druhý můžete studovat v anglickém jazyce. Proto také i hodně zahraničních studentů třeba u nás studuje v angličtině a právě marketingovou komunikaci nebo ten předcházející obor ekonomiku a management. Tak. Potom ještě bych řekl jeden program a to je vlastně právo v podnikání. Zase je to smíšený obor. Síla tohoto programu je velká, protože vlastně ti právníci, kteří znají ekonomiku a ekonomii, tak ti potom jsou úspěšní, protože umí nejenom napsat tu smlouvu formálně správně, ale umí prostě vyargumentovat všechno, dobře se v tom daném oboru svém orientují, takže to je nesmírně významné. Tam je vlastně profesor Marek, přední odborník vlastně na občanské a pracovní právo, odborným garantem a ten program je velmi dobře postaven. Zase jsou tam jak vlastně předměty, které jsou správa, to znamená třeba je tam to občanské pracovní právo, tak ale vlastně jsou tam ty nejdůležitější věci, které pokrývají vlastně ekonomii a ekonomiku. Takže obojí samozřejmě je velmi důležité. Další dva programy, ty už jsou z té druhé fakulty, druhé bez udání pořadí, a to je vlastně bezpečnost a kriminalistika. Oni mají hodně spolu společného, takže já také trošičku představím vlastně dohromady, ale ze specifiky každého toho programu zvlášť. Takže když vezmeme ten program bezpečnost, tak excelentní odborník, advokát, trestní právník, docent Eduard Bruna, myslím, že nemusím ho nějak blíže představovat, ten právě snoubí se u něj to spojení té teorie s tou praxí. A
ta bezpečnost je spíše o tom bezpečnostní systém, integrovaný záchranný systém, předcházet prostě kriminalitě dalším věcem, či trošku to dopředu, to ex ante. A potom ten druhý program, kriminalistika, to je už trošičku to, co se děje potom. Vidíte to tam být stále na stopě, to znamená to vyšetřování, dokazování, různé forenzní nástroje a další. A opět povolaný člověk, nejpovolanější, pan profesor Strauss, proděkan pro výzkum a publikační činnost, ale hlavně evropský forenzní biomechanik a kriminalista, jehož prostě posudky slouží prostě v mnoha prostě šetřeních a kdy on prostě je vynikajícím odborníkem. Ty profilové předměty tomu zase odpovídají, takže zase to, řekněme, forenzní psychologie, soudní lékařství a vyšetřování a trestní právo, to je jasné. Tak zbývají ještě dva programy, tak představím ten program, který zase máme v názvu, čili Vysoká škola finanční a správní, čili to je ta veřejná správa, ale on je to regionální rozvoj a veřejná správa, čili vedle té veřejné správy jsou tam vlastně i ty předměty týkající se regionalistiky a garantem je pan profesor René Vokoum, který po svém příchodu na naší univerzitě vtiskl tomuto programu takovou tu novou patinu a takový ten nový záběr právě obohatil o regionalistiku. A myslím si, že se jedná o velmi atraktivní program. Právě snoubí se tam právo, to znamená třeba správní právo, ústavní právo s veřejnými financemi a vlastně vůbec s dalšími, to znamená třeba s tou regionalistikou nebo regionální a municipální ekonomikou. Posledním programem, posledním nejmenovaným, určitě ne tím nejméně významným, ale specifickým programem a speciálním, to je program aplikovaná informatika, tam vidíme studuj informatiku a to slouží prostě pro ty opravdu specialisty, ty fajnšmekry, ty, kteří se tím zabývají. Paní docentka Mildeová je uznávanou specialistkou na operační a systémové analýzy, ta je garantkou tohoto uvedeného programu. A chtěl bych říct, ten bakalářský program je spíše o tom programování, spíše o tom, jakým způsobem se zorientovat v informačních systémech, zatímco potom o managementu těch informačních systémů je spíše ten navazující magisterský program. Tady bych řekl, že tak, jak naši absolventi jsou pro tu praxi cení. Oni v podstatě, my máme skoro 100% prostě uplatnitelnost těch našich absolventů v praxi, tak tady kdyby existovalo více jak 100%, tak bych říkal, že je to více jak 100. Tady všichni ty naši absolventi, ty jsou rozebráni, ať je to prezenční nebo kombinované studium, prostě po těch absolventech je obrovská poptávka. Možná řeknu ještě jednu věc specifickou pro naši školu a to jste určitě sami poznali při těch jménech, které jste určitě znali i z jiných souvislostí, jako pana docenta Havlíčka nebo pana docenta Bruno a další. To, že vlastně všechny ty garanty jsou docenti, profesoři, to je jasné, toto splňujeme, ale oni kromě toho, že jsou to docenti, profesoři, tak jsou to všechno vesměs lidé, kteří v životě něco řídili, nebo kteří byli v praxi, nebo kteří prostě s tou praxí úzce spolupracovali. A to si myslím, že je pro vás, pro naše budoucí studenty nesmírně důležité, protože právě tam, kde se potká ta teorie s tou praxí, tak tam vlastně to je to, co je prostě potom pro vás cenné. A ještě jednu věc bych řekl. Myslím si, že pro naši školu je vlastně důležitý takový ten přístup, ať už prostě jsou to tito garanti, nebo protože těch garantů je samozřejmě několik, jak jste viděli, ale to, co říkám, tak říkám vlastně o celém tom pedagogickém sboru, tak to jsou lidé, kteří, a tím si myslím, že to je charakteristickým rysem naší univerzity, my se těm studentům všichni věnujeme. To znamená i nad rámec vlastně toho, že jsou přednášky, že jsou semináře, tak jsou konzultace a nehledíme tady na čas a snažíme se, aby ti studenti prostě do té problematiky vnikli, aby ji pochopili a aby nějakým způsobem teda studovali způsobem tak, že je to i baví.
Tak dá se říct, té plejády studijních programů, které představil pan prorektor Budinský, že si snad může vybrat každý. Za 20 let naší existence jsme do praxe vypustili více než 17 000 absolventů, které najdete snad na všech místech ve finanční sféře, ale i v podnicích, jsou sami podnikatelé nebo zaměstnanci. A abychom my o sobě říkali, že jsme kvalitní, to by neznělo dobře. Ale nechali jsme teď promluvit několik absolventů, jak oni vzpomínají na školu, co jim škola dala. Studium vysoké školy obecně byla věc, kterou jsem chápal jako určitý nesplněný sen. Já jsem před tím, než jsem začal studovat vysokou školu finanční a správní, studoval 3 vysoké školy a žádnou jsem bohužel zdárně nedokončil. Ale v zásadě šlo o to, že buď to byla mladistvá nerozvážnost, nebo to byla lenost, nebo to byly pracovní. VŠFS jsem dokončil, protože je to super škola a měl jsem na ní dobré reference od svého bratra, který studoval rok přede mnou, tudíž ta volba byla celkem jednoduchá a obor, který jsem si zvolil, přesně jak se zapadá do věcí, které profesně dělám. Ale co skutečně oceňuji na studiu na vysoké škole finanční a správní, je, že jsem si spojil ty praktické zkušenosti s teoretickými podklady a vlastně teorie s praxími tak nějakým způsobem sklouzla dohromady. Já jsem se rozhodovala, jestli se budu věnovat fashion designu nebo sklouznu trošku k managementu, marketingu, a rozhodla jsem se tuto cestu propojit. Takže já jsem vlastně jakožto odivní designér se rozhodla pro marketing a zvolila jsem si právě školu proto, abych se vzdělala jako v podstatě laik v managementu, v marketingu, to, jak mám vést vlastní firmu a tak dále. Škola mi pomohla v tom najít svého investora pro mé podnikání v oblasti fashion kurzu, které jsem rozběhla 2 roky zpátky. A zároveň jsem díky znalostem, které jsem získala na škole, se naučila vytvořit takový business plán, abych oslovila investora a abych získala finance, které pro své podnikání potřebuji. Ten investor souhlasil, projekt se mu líbil a finance jsem dostala. To, že jsem začal studovat vysokou školu díky své ženě, která mě řekla, abych se sebou konečně už něco začal dělat ve svých 45 letech, mě ovlivnilo tak, že jsem dneska spokojený a vnitřně šťastný člověk. Předtím, než jsem do té školy šel, tak jsem spíš práci hledal sám, ale když jsem tu školu začal dělat, je to zvláštní, tak nabídky začaly chodit. No, jedním z hlavních úkolů, který jsem v rámci svého ředitelování, pokud to můžu takhle jednoduše nazvat, dostal od majitele a akcionáře této firmy, bylo, abych vytvořil strategii firmy. Nikdo nevěděl, co mám dělat. Já jsem to v tu chvíli, kdy jsem toto zadání dostal, taky nevěděl. Tak jsem použil svoji diplomovou práci a dopadlo to tak, že 3. rokem máme strategii, která byla vytvořena na základě mé diplomové práce. Dámy a pánové, tak toto je obrázek kvality naší vysoké školy, protože všichni tihleti absolventi byli prostě úspěšní a jsou úspěšní. A jednou z priorit naší školy je vytvářet, propojovat sociální sítě mezi našimi studenty, absolventy, firmami, partnery školy a také naší školou. Konec konců toto děláme prostřednictvím Institutu celoživotního vzdělávání, prostřednictvím klubu absolventů, který u nás existuje již řadu let, nebo prostřednictvím některých společných výzkumných projektů. No a teď je na řadě otázka, jak se dá na vysokou školu finanční a správní dostat. Tak říká se, že dostat na vysokou školu finanční a správní je docela jednoduché a lehké, ale dostudovat ji
už tak úplně snadné není. Samozřejmě pan prorektor Budinský zmínil některé studijní programy, které opravdu jsou složité, zejména co se týče matematiky. Řada z našich potenciálních studentů se dopředu ptá, na kterém oboru matematika není, protože matematika je pro ně strašákem, ale nemusí se bát. Máme ve škole skvělé učitele matematiky, kteří tu matematiku naučí snad každého. Takže jak se na naši univerzitu dostat? Na webových stránkách se najde elektronická přihláška, ta se vyplní a pošle. Dojde do informačního centra, které přihlášku zaeviduje a studentovi se ozve. Také mu tedy zatelefonuje a zeptá se ho, jestli je připravený podepsat smlouvu. Případně, jestli by chtěl ubytování, tak mu zašlou i podrobnou nabídku kolem ubytovacích možností. Pokud student se rozhodne podepsat smlouvu o studiu a udělá to do 30.6., má možnost získat koronabonus. Víte, co to je koronabonus? No to je sleva ze školného. A 5 000 korun je docela hezká částka. Takže pamatujte si tento termín, do 30.6. máte možnost získat koronabonus. Tak to jen tak na okraji. No samozřejmě u nás ve škole také máme stipendijní fond. Můžete dosáhnout na různá stipendia, ať už budou prospěchová nebo účelová. Je jich celá řada. A samozřejmě zase doporučuji webové stránky, kde se dozvíte všechny věci velmi podrobně. Tak a já myslím, že pro teďko jsme víceméně vyčerpali ten základní program a mohli bychom zkusit se podívat na chat, jestli se tedy vůbec někdo na nás dívá a jestli nám eventuálně také někdo nepoložil nějaké záludné otázky. Petře, jak to vidíš? Tak já jsem se tady na to díval na chat a hnedka tady vidím ten první dotaz. Tady se Jirka Pšenička ptá, dobrý den, docela by mě zajímala možnost studia dvou oborů najednou, mohli byste mi podat bližší informace. Tak samozřejmě tady předpokládám, že kolega naráží na to, že... Kolega naráží na to, že vlastně máme možnost studovat program jak český, náš program, to je jeden z těch 8, tak jak jsem o nich hovořil při tom svém vystoupení, a plus ještě zahraniční program, kde máme partnera už od roku 2002, City University of Seattle, čili americká univerzita, prestižní, a studenti právě jak na bakalářském, tak na navazující magisterském studiu mohou studovat ten program americký současně s tím naším českým. K tomu právě slouží ty programy v angličtině, jak jsem o nich hovořil, ty naše, což připomenu, že Economics and Management, čili ta ekonomika a management, nebo Marketing Communication, marketingová komunikace, a vlastně ty zrcadlové programy zpřízněné vlastně z té City University of Seattle, to je na bakaláři BSBA a na magistru je to MBA, či Master of Business Administration, či ta Business Administration, to je něco jako vlastně ekonomika a management. No a ten student, když studuje oba dva ty programy souběžně, no tak vlastně získá dva tituly, získá ten náš a ten americký. No a ještě je tam výhoda, když zmiňovala paní rektorka koronabonus, což je 5 000 vlastně k tomu od toho školného, které se odečte ve formě slevy, tak tady taky dáváme bonus. To znamená, že vy neplatíte součet toho amerického a toho našeho českého programu, ale platíte o něco míň. Všechno je to na stránkách našich. Tak, já tady vidím asi 2 nebo 3 otázky, které spolu lehce souvisejí, tak zkusím na ně odpovědět. Probíhají již přijímací řízení, dcera vám již poslala přihlášku. Já jsem to naznačila. Ano, u nás se pracuje. My i v minulých týdnech, samozřejmě studenti do školy nemůžou, i v minulých týdnech, kdy škola byla pro studenty uzavřená, my jsme tady pracovali a virtuálně jsme přenášeli výuku pro studenty stávající, kteří se na nás někde doma dívali. Jak jsem řekla, pošle se elektronická přihláška. U nás se nedělají přijímací zkoušky. My zahajujeme přijímací řízení posláním a přijetím přihlášky, která žádá o přijetí ke studiu.
Takže toto, když uděláte, informační centrum se vám během několika dnů ozve, dokonce, jak jsem řekla, vám i zatelefonují a vyřídí s vámi všechno potřebné, včetně tedy, to je další otázka, jak je to s cenami za ubytování. Tak ceny jsou různé. Možná, že bych teď poprosila, jestli v našem centru tamhle budou, ano, jsou rychlí. Naše kampusy mají speciální webové stránky. Kampus VŠFS si zadáte a pak už budete jenom rolovat a uvidíte všechno. Jednak fotografickou dokumentaci k jednotlivým kampusům, jak na Plzeňské, tak na Žižkově, eventuálně ve Vile. A tady je potom ceník ubytování. Rozdíl je podle toho, kolik lůžek na pokoji je a jak nadstandardně je pokoj vybavený. Jestli má vlastní kuchyňku, vlastní sociální zázemí a tak dále. Tak samozřejmě je dobré potom, když tak ještě kousek odrolujeme, ozvat se na tu klíčovou osobu, která se jmenuje Veronika Kulhánková, napsat na kampus@vsfs.cz, eventuálně slečně Kulhánkové zatelefonovat a ona poskytne absolutně podrobné a přesné informace a řekne také, jak se má postupovat dál, aby bylo to místo na tom kampusu jisté. Petře, co ty tam vidíš tak pro sebe? Vidím tady další dotaz. Poskytuje také soukromá škola stipendia. Tak já bych se věnoval, a jestli pak paní rektorka bude chtít doplnit ještě další stipendia, já bych se věnoval těm stipendium prospěchovým. To si myslím, že je důležité. Či student, který studuje u nás výborně, tak ale co je to teďka výborně, to je do toho průměru 1,3. Či když studuje do průměru 1,3 a současně studuje prezenčně, či prezenční formu studia, tak má vlastně nárok na stipendium prospěchové. Zase, aby jsme si to porovnali k tomu školnému, tak to stipendium je ve výši 20 000 korun ročně. Takže zase, když vezmeme, že takové to průměrné, teď to beru bez toho korona bonusu, když to průměrné, řekněme školné, bude něco jako 55 000, pak ještě je tam ta sleva, ten korona bonus, tak vidíte, že těch 20 000 korun ročně je docela významná částka. Tak to bylo ke stipendiím. Myslím, že nezmínil pan prorektor Budinský také účelová stipendia. Samozřejmě, když se jedná o například reprezentanta, sportovce, má možnost u nás získat účelové stipendium. Některé osobnosti ze sportovního světa je známo, že studují na naší univerzitě. Petře, koho by si zmínil například? Tak ze sportovního světa bych zmínil určitě Ester Ledeckou, tak to znají určitě všichni, a nebo bych zmínil Aničku Rothstein, která vlastně také je u nás, ta je také výborná, tak to jsou představitelé těch zimních sportů, ale máme tady další, máme tady beach volejbalisty a máme tady výborné další sportovce. Ale nejenom to, samozřejmě naše škola poskytuje i ubytovací stipendia, sociální stipendia podle přesně stanovených kritérií a také umožňujeme studium dětem z dětských domovů, eventuálně tělesně handicapovaným studentům, kterým škola hradí školné až do výše 100%. To si myslím, že stojí také za zmínku a je to hezké. No, a co tam máme ještě? Máme tady otázku, jestli také univerzita naše zajišťuje pro studenty brigády. Tak někdy se stane, že dokonce sami jako škola nabízíme brigády pro naše studenty v některých výjimečných případech, ale jinak na našich webových stránkách pravidelně zveřejňujeme nabídky od našich partnerů na brigády pro naše studenty. Já si myslím, že teď ta doba, která přijde, bude velmi náročná a těžká, že s těmi brigádami tak úplně se pytel neroztrhne. Je tady ještě dotaz, asi poprosím pana prorektora Budinského, jak je to se studiem pro absolventy vyšších odborných škol?
Tak u vyšších odborných škol je to tak, že my umožňujeme podle toho, jak je ta vyšší odborná škola zaměřená, jejich přestup těch absolventů do vyššího ročníku. To znamená, oni nemusí studovat to bakalářské studium od vlastně prvního ročníku, ale od druhého ročníku, případně tam, kde je ta propojenost těch oborů na VOŠce, na té vyšší odborné škole a u nás ještě vyšší, tak dokonce mohou nastoupit do toho třetího ročníku. To vždycky my posoudíme. Podává se klasická přihláška, či ti z vás, kdo studují na vyšší odborné škole, tak si podají tu přihlášku a my potom sami podle toho, jaká je ta příbuznost mezi tou VOŠkou a mezi našimi programy, zařadíme toho studenta buď tedy, jak jsem řekl, do druhého nebo do třetího ročníku. To má několik výhod. Že to má výhodu jednak, že to studium je teda kratší, tím pádem je levnější a hlavně my zohledníme ty znalosti, které jste vlastně načerpali v tom, na té vyšší odborné škole. Takže to má určitě výhody. Možná tedy zakončíme poslední otázkou, která byla položena, jestli můžeme vysvětlit vše o kombinované formě studia. Tak Petře, myslím, že to patří Petrovi. Dobře, tak já se toho rád ujmu. Tady vlastně u té kombinované formy se vlastně autor té otázky, nebo autorka otázky ptá i na ty podávání přihlášek. Další o tom už mluvila paní rektorka, takže já bych doopravdy spíš se dotknul té podstaty toho studia a jak to probíhá a dal bych to i do souvislosti s prezenční formou studia. Čili ta prezenční forma studia, tam je to úplně jasné, ta běží vlastně téměř každý den, třeba si to představme tak, že 4x týdně s výjimkou pátku a ta kombinovaná forma, na kterou vy se tady ptáte, ta probíhá o víkendech, nebo abych byl úplně přesnější, tak vlastně pátky, soboty. Ne každý pátek, sobotu, je to obvykle ob týden. Představme si to třeba tak, že když je ten zimní semestr, tak 2x v říjnu, 2x v listopadu, 1x v prosinci. A když je zase ten letní semestr, tak 1x v únoru, 2x v březnu a 2x v dubnu. Jo, takhle nějak si to můžeme představit. Samozřejmě ten pátek je trošičku teda náročnější pro ty, kteří třeba pracují, protože ta kombinovaná forma tu primárně využívají ti, kteří třeba mají ten svůj pracovní poměr regulární, takže v podstatě oni přijdou do té školy, řekněme, ve 2 hodiny, odpoledne v pátek, jsou tam, teď zase řeknu, může to být různá, třeba do 7 hodin do večera, no a pak jsou tam v sobotu, jo, někdy dopoledne, někdy celý den a takhle to běží každý vlastně ten dvojden pátek, sobota. Ta kombinovaná forma studia je velmi vyhledávaná, my máme vlastně celou řadu těch našich absolventů, kteří právě absolvovali tu kombinovanou formu a tak, jak jste viděli ty ukázky, tak právě ti tři vlastně, kteří vystupovali, tak ti všichni byli na kombinované formě studia. Dámy a pánové, já si myslím, že na studium na Vysoké škole finanční a správní není nikdy pozdě. A tak neváhejte a pojďte do toho. Protože jsem přesvědčená, že ta doba v příštích letech, co nás čeká, bude těžká a že bude vyhrávat ten, kdo bude mít větší kvalifikaci, do toho bude znát, umět prostě víc. Takže pro dnešek se s váma rozloučíme. Chceme ale slíbit, že v brzké době chceme připravit ještě jedno takové sezení virtuální pro stávající studenty a samozřejmě chystáme i den otevřených dveří v anglickém jazyce, protože značná část našich studentů právě studuje v anglickém jazyce. Takže dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste se dozvěděli aspoň něco nového a budu se na vás těšit, už ne virtuálně, ale fakticky v září na zápisech. Pěkný zbytek dne a hodně zdraví. Naschledanou. Naschledanou.